Ahoj, zdraví tě doktor Dancer. Já ti přeju skvělý prázdniny a od pondělí se těš na spousty novinek, takže od listopadu to spouštíme a můžeš se těšit třeba na toto. Nebo toto. A nebo toto. Čau, cože? Že mi tady někoho pošleš? Doktor Dancer? OK, tak posílej. Tak jdeme tam. Pozor, klapka, připrav se. Hele, dáme ruku a uděláme to plynule, jo? Hele, vlnka. A nějaký kreace, super. Jo? Tak jo, tak ahoj, hele, díky. Čau. Tak čau.